Celou krádež zaznamenaly bezpečnostní kamery. Tady vidíte, jak osoba zachumlaná v zimní bundě obhlíží terén a pak jakoby nic vykopává sklo ve dveřích. Následně odešla pryč a z dálky pozorovala, zda nikdo k obchodu nepřichází. Po chvíli se ale vrací a sklo doráží. Jakmile vstupuje dovnitř, je jasné, že jde o mladou ženu. Hned za ní se sklem protahuje další a začínají řádit. Ženy si z této prodejny odnesly hlavně značkové svetry, bundy, dále kalhoty, ale nepohrdly ani obuví. Tady našli tašky, odsať potom po, pobrali kabáty, vlastně i kožené. Tady byly... a Zlodějky si z obchodu odnesli oblečení za asi 90 tisíc korun. Kromě toho ale sebrali i bižutery a nakonec vybrali i pokladnu. Škoda sahá ke 150 tisícům. Když jsme zjistili, že to byly dvě mladé holky, tak člověk se docela diví. No. S tím, aby se takovýchto krádeží dopouštěly ženy, se setkáváme zcela výjimečně. Zlodějky z obchodu utekly s plnými náručemi. Není vyloučeno, že na ně venku v autě čekal komplic. Navíc je pravděpodobné, že už v butiku dříve byly. Pohybovali se tam až příliš suverénně.